prosím tě, pak jsi to poznal. Ty je tvůj, Mautinka. Takových dárečků. Ty je tvůj, Amy. Ty to rovnou rozděluješ. A tu ten je po tebe, tato. Počkej, ale musíš se podívat, co tam je napsáno. A co tam je napsáno? On tady ten Ježíšek teda nakonec byl, viď? Milá babičko je tam napsáno. Jo. No, ale opravdu tam je babičko. A další to babičce, Dani? Dáš to babičce? To tady je tvůj dávek, babičko. Děkuju ti. A to tady je... Ten je těžký strašně, veď. Ten je tatínkovo. Ten je tvůj tato. Je, děkuju. Co jsi přes, ty tato? On tě tady Ježíšek nechal to kolo? No to je neskutečný teda. On nezapomněl! On nezapomněl! Ukaž, kusek Ježíšek se zvolně, tak se na něj pustí. Vyzkoušíme ho. A to vyšle po velký chlapy. Tak se dohrat na to. Sedíš. A pair of hopalong boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dazzle will talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas. There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. The sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start. And the thing that will make them ring is the carol that you sing right within your heart. Christmas, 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 Christmas.